Vidím fialovou. Vidíme intro, Peggy, intro, Miss intro, Peggy. ticho, ticho, kino. To je pažit. To je Joker, kámo! Ne, tak jasný. Proč to vypadá jak ta zelenina, jak se jmenuje? Kapusta, brokolice. Ne kapusta, jo, brokolice. To je peči, jo, to není peči, on nadává na peči, jo. No, jasně, jdeme uspořádat show, asi ne. No, asi jako budeme pracovat dneska pro cirkus, Mates. Budeme pracovat pro Šaška tady. Takže jsme všichni Šašci. Můžeš mi říct, proč jsem Šáša? Který seš, skoč? Promiň, ztratil jsem tě. Co to je? Balony! No, já nevím, já tady běhám po dělníku. Kam utíkej, utíkej za dělníkama, teda ty mě úplně pomýlil. No, oni mě pomýlili, za Šaškama, utíkej. Tu pytle, bacha. Kamu, tady, co se děje, to úplně nějaký to? Kamo, parkuj stole, jdeme. Ty už jsi na stolech? No, já už jsem dávno já tady. Já taky, ale já jsem se zpomalil. Počkej, ty jsi tam za... Plyn! Za plynem nejsem, jsem, no jsem už jakoby za plynem. Jsem tady, teď jsem doběhl. Čau. To jsi ty tohle? Jsi ty, jo. Nice, a proč jsi nic stejný, můžeš mi to vysvětlit? Půjdem na scénu asi, Mates. Já nevím, připadám se jak v nějakém dojtu. Kámo, půjdem na scénu. A kudy? No já nevím, oni nás vypustí, že jo, za chvilku jak lvy. Tak nevím, jestli nepojím někoho sežrat. No lvy žerou první, že jo. No, ale my jasný, jsme, my jsme jenom Šašci. Kámo, ale nemáš Šašci třeba červený vlasy. No já si myslím, že mají červený nosy. Kámo, jsou tady lidi, tady publikum, pojď dělat Šaškárny. Nazdar, jdem dělat salta. Nevím, jestli tyhle špeci budou dělat salta. Ale tam je ten docela spí. Jo, on docela smutný tam. Hele, co mám dělat? Počkej, já nevím, já jsem se jenom mezi diváky. Počkej, fight? Počkat, co? My se budeme mlátit. Klasická Šaškárna, že jo? Kámo, clowns! My se asi fakt budem být, anebo s někým se budem být. Proč mám dort? A jo, dobrý, budem po sebe házet koláče. Nice! Kámo, já se spadl! No, tak... Jo, já taky. Kámo, když po někom koláče, hodíš ten dort, tak spadne. Jo, já to tady házím, sundám tě. To seš, já nevím, který seš ty. Já taky nevím, ale určitě jsem tě schodil. Neschodil? Kámo, já se tady nemůžu trefit, to se úplně blbě ovládá. Aha, spadl. Jsi nahoře tady, jo? Co nahoře? Ne, to nejsem tady. Já. Počkej, ale vidím co? Tě aspoň. Teď se pěl, jo, jo, čau, čau. Ne, čau. Ty jsi to sežel? Nesežral. Já to slyšel, jak jsi to sežel. Ne, ty jsi to zblajzl. Ne, ty jsi to zblajzl, ty úplně zaslintal. Ha, spadl. Aha, takže jsi ty. Takže jsem tě sundal. Ne, nesundal. Jo, sundal, au. Ne, no, máš to, sundal jsem. No jasně, to jsi nebyl ty. No, úplně do koláče. Nebyl ty. Počkat. Parkour. No tak to kámo, tak to zvládnu, já jsem nejlepší parkourista. Počkej, a není jenom jedna správná? Není. Haha, padáte, a já tam budu první. No ne, já. Kam vedu? Já taky. No tak ty seš na druhé straně, ne, já jsem spadl! Got ne, you. Ne, kámo, jak to? Ne, já nemůžu spadnout. No prdě! Haha, karma. To nejde vůbec. Amatér. Já vedu, jsem tam skoro. Ne! Yes. Už jsem na tom duhovým. Hele, tady si to jde koupit. Jsem na schodišti. Jsem nahoře, já jsem první. Zmáčkal jsem tlačítko. Ne. To, čo? Kámo, jsem vyhrál. No tak ty jsi tenhle, no tak to tě čeká nějaká odměna. Bez tak tě všichni zbíjí. Jsem tady největší frér, že jo, já jsem Šáša Krasty. To bych chtěl vidět. No že vidíš, tady běhám. No my jsme no, tady běhá jako vírus, okolo tady kůlu. Kolo mlínský. No, 4 mlínský. Kolo se nám polámalo. Můžeš mi říct, že to, okolo toho běhám jak nějaký rituál. Já si nevím, ale jsme v práci, že jo. No jasný, dělej, že něco děláš, že jo. Já tady běhám, můj se smějou všichni. Počkej, já to je kdo? To jsem já! Ne, to jsi ty. Já mám tady kameru, to jsem já. Já taky, já jdu sám? Jo, ha. Co to je? Mám najít kolo? Kolo jsem našel. Mám kolo. Já taky. To jsi byl ty. Kamon tady je? Jo, musím postavit ten kanon. Ježíš, proč bych mi neměl stavět kanon? Kamon tam to je? Ježíš, ty vůbec nesleduješ, co máme dělat. Kdy tam no, ho máš? Kama... Já jsem našel tu trubku, ze který se střílí. Kdo je v tom kanonu? Já ne. No já taky ne. Počkej, počkej, on udělal nějaký triček, že jo? Počkej, tak jde na trampošku. Ne, já budu tady u něho, já tady budu jakoby to, já ho odpálím, počkej. Hele, tak jsem já, tak kaču. Počkej. Zodpálil maximálně, tak kam...
Mám pocit, že se nám to nepovedlo. A já jsem vlezl do kanonu. Mám takový pocit, že jste úplně podělal. Já jsem to neodpálil. Ty jsi říkal, že tady ne, jsi to ne, já jsem jenom řekl, já jsem... Ne, jsi fakt to zapomněl sklonit. Já jsem ale nic neudělal. Vidíš tu díru, to se bude plát, to budou klizičky zašívat ještě další pět let. Teď jsem si všiml, že tam je díra. Máme zdrhnout. Utekli jsme do nejbližšího města. Jo, protože oni nás vybučeli a vypískali, protože jsme podělali, že jo, to kouzlo. Teda ne kouzlo, ten trik. No to bylo teda kouzlo. Kam už jsme ve zďáci? Ale tady koš, můžu pohrát kouzlo. Já jsem usudu. Ne ho zapálit? Nebo já hobo. Počkej, musíme dělat pozor, co máme dělat. No ty říkáš, že no, strašpitel Matez, že jo. Říkáš, že je strašidelný to město. Spíš jako bych se bál, jako kdyby tady šel mají člověk a potkal tady, jak ten hele, máme najít, no říkám bez děláci, máme najít 10 jídla a 5 materiálů. A běhají tady Benga, bacha na... Mě nahání policaj! Jo, vidím toho Klauda, jak běží. Stůj! Kámo, mě honí, mají... Už ne? To seš ty tohle? Pepa nějaký. No jsem, no, já tady běhám koš. Kámo, dělej, kam musíme najít? Benga? Hele, kámo, už máme 4. Masa. Našel jsem jeden materiál. Oni zatkli našeho kámoše. Materiál už je full a teďka ještě 6 masa. Kámo, mě chce zatknout. Jaký ale? Za co? Počkej, ale mě se kámo, ještě 4. Kámo, hledám to tady jenom já, vystoupili amatéři. Ne, my jsme nic nenašli. Jde po mě bengálec. No, kámo, on je rychlej nějakej. On je rychlej. Tak to tady prohledám. Hele, našel jsem jídlo. Kámo, běží po mě černý fízl. Hej, ale čum, vidíš to, dělám moonwalk, takže je to Michael Jackson. Bacha! Asi se nasral. Mikey se nasral. Zdrej. Kamu, on má majáky v kapse. Ještě mi si zahoukal celo do kapsy. Ty jsi umřel! Ne, třeba kluci, já jsem jim utek, oni mají špatný auta. To seš ty tohle, skoč. Jo, tady seš. Kamu, proč je nás tak málo? Jo, my se stěžujeme, že jo. Že nám slibovali, že budeme mít skvělý život v cirkusu a pak nás odpalkovali. Klasika, no. Kdo by chtěl mít lepší život v cirkusu? Já? Vrátili jsme se k našemu šéfovi. Musíme se mu vkradli do garáže. Musíme se to číst, kam, aby jsme věděli, o čem je ten příběh. No, asi jsme v baráku šéfa. Proč jsme šli do baráku? Hele, nebylo nás náhodou víc těch klaunů? No, jako bylo, no. Takže už jsme jenom 3 bratři. Takhle. My jsme ty bratři v triku teďka. Ne, my jsme klauni v triku. Ty krásu, má tady kytku. Libový obraz. No, kytka. Ten mám doma. Teda kytka, kniha. Tak co je, dveře? Potřebuji čarový kód, teda ne čarový kód. Takový jsme nepotřebujeme. Číselnej kód. Tak co děláte, vy tady se obejváku, ne? No tak jdeme hledat. Tam je zamčeno. Tak odem k ní. Kamu mám kód? Tady je 6. Fialová je 6, jo. To, proč jsi tam dal 8? Nevím, 6 je fialová. On je negramotnej. Kamo. On to otevřel, WTF? Ne, tady to bylo otevřený. A 9 je oranžová. Jo. Takže tohle je 5 zelená. 8. No WTF, jo, kamo, tak ten kód absolutně nedává smysl. Počkej. Musíme najít kartu. To se keycard. No, keycard. Nebude v lednici? Jo, většinou dávám karty do lednice. No, máme kartu. Našel jsi? Jo, nebo za obrazem. Jsem říkal, že ten obraz je hezký. No, neříkal jsi, že tam je karta. If puzzle breaks. Ne. Já zkusím zmáčknout to červené tlačítko. Jo, jasný, to musíš spojit. A to nejde už. Tak co děláš? Vy jste to rozbili. Kam jste to rozbili? Vy jste na mě rozbili hru. Kam můžeš mi říct ten clown, co dělá? Georgie. To je Květoslav. To oni zavřeli toho, že jo, brokolici. Hele, ale dávali mu najíst. Tady je klíč, obří. Takže tebe zajímá pevně klíč, jako než aby se svodil našeho mrtvýho kamarádu. Kamu doslova jsem přišel a zařval jsem, že to je Květoslav. Samozřejmě, že mi první jde o něho. Jsem řekl, že už je mrtvý a on je tam ještě živej. Jsi debil, vole, teď žije. Kamu, proč na ten klíč kouká jak na slovo boží? Vezmi ho a odemkni Květoslavovi. Mám klíč. No jo, našel jsem ho. Ne, já. Tak jo, a ty tam zavřeme tebe místo něho. No, máme útis z basementu. Ok, tak čau. Asi oknem, počkej, ne? Oknem, jo, kladivo. To bylo, jo, on vzal něco. Počkej, proč nám nic nejde běhat? To už jsem šli, kámo, teď on vzal ten tu mačetu, nebo co to bylo, prostě rozbít to okno. To asi nejde. Já jsem ho zarazil do růžku. Tak jo. No, jako teď tam vypadá, kdyby se toho držel, že už se to nechce pustit. No ty bych se zase jako zamřížem, tak jo, tak asi tady zůstaneme všichni.
zavřeme se tady, opravíme to a budeme tady žít šťastně. Ale možná, když se odpojí, tak to z něho vypadne. Ne jakože jako nějaká lež z něho vypadne, ale jakože třeba pak klíč. Kamo! Yes. Celou dobu máme vzít trubku! Děláš si srandu? Vy jste úplný idioti! Kamo, tak ty mi řekneš, že ona něco sebrala, ty lháři, a my tady celou dobu čekáme a hledáme cestu, přitom tady jsem klikl na trubku a mám trubku. Tady ležela. Já tě zabiju, fakt, Matez, kvůli tobě, tyho, jsme se tady zdržujeme 6 dní. No počkej, ale teďka... No musíme to nějak to? Ne, ne, já se tam nechci seknout. Hm, jasně, tohle. No, jdeme. No, ještě si schody musíme udělat. Ale on mi tady musíme nechat. Měj se. Píš co, já napíšu... Nice to meet you. Doufám, že jsem se z ní nerozloučil a teď to neporte z dába. Schovali jsme se do nedalekého lesa, bez jídla, úkytu a vody. Ona je tady fu... Já nás tady vednou víc. Počkej, nebude nás něco nahánět zase, že ne? No, nevím. Pšt. Ale pes, co čeká, nekouše. Proč píše Ashley? Vuku! Ale pes, co čeká, nekouše. Jo, tak běž za ním. No mé, obejmi. Tak jo. Čau. Dobrý, dobře. Je! To jsou dogy, ne? No, hot dogy možná tak. Co to je za plemeno? Kamo, já jdu na psovi. Ne, počkej, už ne. No, nebo pes jde na tobě. Ty tady padají šutry. Fakt? Jo, obří kameny, já jsem zakop. Dobrý, už jdu. Vzadu. Kamo, tady už padá, ale obří balvani. Oh, nemyslím dobrý, balvana z TikToku, mě. Ale... Ah! Ale já tě vidím. Kamo, čau. Do díry, pojď do díry. Dobrý, jsme v jeskyni. Počkej, proč jako, počkat. Já jsem nahoře. Čau, joha, namyslel jsem jako jedinečný. Já, proč tam nemůžu vylíst? Halo? Vy jste mi tady nechali? Tady potom normálně, že jo? Joha. Tam jsem se bál, že mi tady necháte v díře. Jsme tě zakopali, že jo? Kamo, nice, parádní táborák. Potřebujeme prachy. Super, jsem rád, že banda prostě klaunů, kreténů chtějí prachy prostě v lese vydělat. Ale my jsme je dostali zaplaceno si myslím za to vystoupení. Za jaký, že jsme to podělali, že jsme proděravili ten sud, teda sud, stan? No, no tak ale tak máme dostat zaplaceno, makáme tam jen tak. Jo, jasný. Nic. Musíme tak se pomstit, zpátky. Kámo. Jsme zpátky. Jsme zpátky, tyjo, v cirkusu. Kde je ta díra? Už ji zašili? Jo, ty to opravili. Kamo, teď tady budeme bojovat proti tomu šéfovi na 100%. Je, na 100 prděl. Bacha, kouř! Na... Kouzelník, kapuston! To je Livonka. To je Vili. Ty pojchante! On si prdl! Vůj? Ne, on tady bude mít nějaký chábry. Tak totální šuty. Vili tady nějaký ty kolíky. Tak no, teďka to přestává mi sranda, kámo. No tak počkej. Co? Počkej, co mám dělat? Bacha, klobouky! Počkej, koho máme zbít? Já nevím. Cirkus boss, máme jeho zbít. Ne, počkej, ono... Počkej, vyhýbej se tomu. Jo, bacha, kladivo. Ježiš, kladivo. Jo, on teďka jakoby bude útočit a pak... Jo, jau. No a pak mu dáme čočku. Jo, počkej, hlavně nemůže. Aaaa! To jsi byl ty? Ne. Dobrý. Jo, teďka. Mať ho. Ah! Kam on tady se točí, on se točí. Počkej, nesmíš, teďka, útok. Zbýho, hajzle. Bacha, kouří. Ne, jakože kouří, ale myslel jsem kouř. Ne, on zakop, on spadl. To jede, je. Bacha. Kam on teďka, zmlaď ho, hajzla. Zmlaď toho hajzla, bacha. Ne. Takže zase kouří. Bacha. Jako je to kuřák docela. Bacha. Proč jenom po tobě? Na! Já nevím. Než jsi to zakřík. On se jak rozjel. Matez, počkej, teďka on skončí a zbijem ho, pojď. Musíme... Ne! Teď! Matez! Ty jo! Ne! On zase si počkej. Zapálil. Já už jedu ze špitálu. Ty jsi byl v tom špitálu už tak 4x. Počkej, já se taky objednám sanitku, čekej. Já mám málo. Teď. Dej mu. Zmlátiš mě. Dej mu. Máme ho. Není, ještě stojí. Máme ho, ticho. Jak leží? Jako kámo, to je docela emotivní jako chvíle.
Kamu to je? Ty vole, to je lepší konec než Stranger Things. Tak tohle je nějaký otec starý Cloud. Zase vypařil. Toto byl jenom začátek. Du-du-du-du.